Mě natáčíš, já tě taky natáčím. Ty jdi k more, teď se natáčíme spolu, dívej na to. A teď tam natáčíme ženskou, to bude dobré. Ticho na place! Aj na pódiu! Tak ještě jednou! Vlatko, co to tady je? Přijeli ti youtuberáci. Ty vole, youtuberáci, pozor! Žádná prdel, youtubera je nebezpečná! To bychom neradí chytli. Ta kamera je dobrá. Tak. Jsme připravení teda na tým youtuberáky? Jste všichni ready? Jste ready? Tak. Kamera, pojď sem. Na klid na place! Kamera! Jede! Cože? Jede! Klapka! YouTube je poprvé! Ty vole, to je matroš dneska! Co to je? Co to je? Nechtělím! Ahoj, Tomi. To vám dneska se to má tady odehrávat? Tak, dobrá. Tak tebe si nechám nakonec. Já vás teda poprosím, kdo jste? Co jste? Proč tu jste? My jsme Fosil a Senil klub. A youtuberák? Fosil Senil, to samé. Další youtuberák, představte se nám. Já jsem Hudej, čau. Hej, Hudý, ze Znojma to znám. Je Magor, ten jde do Chorvatska na airsoft a pak se tam utopí. To je kdo zás? Jenky Airsoft. Jenky Airsoft, víme o něm něco? Vlastně. Nejvíc toxický YouTube. Jo, nejvíc toxický YouTube. To jo, počkejte, to ještě vyřídím, ty vole. Tak už o něm něco víme, toto máme koho zás? Já jsem Lája. Lája, ty vole. Bezdomovec Lája. Bezdomovec Lája. Lájo. Ty vole, já jsem si přidal pěknou babu, vole, on škaredej chlap. To je kdo? Zizin, ty vole. Ten je dobrý, že? Co, holky? Zizin dobrý. To je kdo? Toho vůbec neznám. Švanda Benome. O, Švandi. Znáte Švandu? S tím bude prdel dneska. Ahoj. To je Mišuke, ty vole. Já ho znám, to je můj největší americký miláček. Ty vole, ty judo byla ženská, takhle to vypadá jak chlap. Ne, je to ženská, viděl jsem kus lásko. Ahoj, vítám tě tady. Víte, co je, jaká je ty judo hvězda? Ta sem jednou přijede a zabije se na sněhu, jinak je dobrá. To máme koho tady? Koho? Jo, ty jsi mě natočil, jak jsem se flákal a nic nedělal a zveřejnil, ty vole. Já teď vypadám, že tady jenom nic nedělám. Johnny, dobrý den. Tebe hrozně rád vidím, ty neumíš psát e-maily, že? Třikrát jsem ti mail posílal, neumíš psát e-maily, tak si s ním nepíšte vůbec, ale jinak ho mám kluka hrozně rád, ty vole. Já, mě úplně vyskol v krku, já mám žízeň, klapka. Kurva, to si to mám odevřít sám, nebo co? Snad není pravda, co se dneska děje. Tak dávej trochu pozor. Pepino, zapomněl jsi na hlavní hvězdu. Já jsem řekl, youtubeři se postaví na plat, že? Nemůže stát ani. A když někdo sedí, jak tvrdý i, tak bude sedět a já ani nechci vědět, kdo to je. Tak se postav, výborně. Tak kdo to je? Ivory. Ivory, ty vole, znáte Ivoryho? Ivory, ty vole, jo. Ivory žije. Ivory, jo, já ho mám rád přiláka, ty vole. Ten zaleze do budovy a sbírá kily a na place ho nepotkám, jak ho mám pak nafotit někde. Neber mi to, Ivory, to je můj scénář. Na napista, vole. Takže, znáte youtubery? A co se bude dít dál, to ví tam nahoře.
Takže díky za všechny youtubery. Takže to.